Chtěl bych jít po těch nacistech a zničit jim tu energii. Bohužel mi to zase jako vždy nevyjde. To už vím dopředu. Ale ještě se podívám do pravidel teda. Jestli tady se něco neděje s těma žlutejma. Ale myslím, že v této verzi nic. Žlutej hráč po moment. Žlutej hráč má tady nějakou normální výhodu. Myslím, že je za mrožovinu. Ne. A myslím, že jenom když je tady. Jo, to dělá ta dcera. Vyhrává remízy, jinak asi žlutej nic nedělá. No a to mi je stejně jedno, protože tyhle dcery, respektive vesnice, jsou teď mi teďka k ničemu. Takže já můžu jít na událost. Dám si připomínku na nacisty. Tak zaplatit mám za každý zvíře nic. Na jich přichází sob a odchází brýle, odchází. Sněžný brýle. Decimace pomocí svárů mám proti tomu ochranu a otepluje se, ano. Tak to přesně potřebuji a příště by se mělo taky oteplit a budu úplně spokojený. No takže teďka já půjdu na ty parchanty, protože jsem řekl, že je dostanu tentokrát. Což se mi nepovede, ale aspoň to zkusím. Tady potřebuji hodit 2 jedničky, což mi nemůže povíst. Ale aspoň to zkusím. 2, 4, 5 lidí tam posílám. Je to asi blbost. Neposílám tam 5, já tam nemůžu poslat 5. Tady v cizí řadě a tam mořeplavec připraví jenom 4. Ale ne. Zase čára přes rozpočet. A já taky potřebuji něco, aby mi generovalo lidi. Tamhle ten hodí zase 3 stejný sob. No a už je to zase zkomplikovaný. Jo. Co já budu dělat? Já tam nemůžu. Nemůžu tam jít. Já potřebuji někde vydělávat lidi. Tady můžu vydělávat energii, ale někde potřebuji. Takže já musím jít na tohodle raroch, ne, na soba a hodit tam 3 stejné hodnoty. Tenhle tam nemusí chodit, protože ten hází 2, to mi na nic. 3 jedničky musím hodit, jo. No to je nesmysl. Ale nic lepšího tady na práci nemám. Tady bych mohl hodit 1 jedničku a dostanu 1 lovce. To je slabota, to je vůbec nemá smysl, tam víc umřu, než vydělám. To radši zkusím tohle. No, takže asi tak. Takže já jdu házet 5 lovcema a potřebuju 2 jedničky nebo 3 jakýkoliv stejný kostky. Radši ty 3 stejné by bylo lepší. Já jsem Pako. Kdybych tam dal tohodle, který hází 2, tak bych to měl. 3 dvojky bych měl. Já jsem tam nehodil. Protože jsem si říkal, že nepotřebuju 2, když to není úspěch. No, jeden mi umře, začneme smrtí. 2 dvojky, takže 2 energie beru nacistům. 2 úspěchy mám, takže jsem to úspěšně ulovil, ale nevylovil. Takže dostanu 2 lovce. Nemůžu si to vzít. No tak pokračujeme na další událost, protože nic jiného tady dělat nemůžu. Nacisti těžej. No. Na jich se zase něco cpe. Nelétavá alka velká. S hodnotou 0 to tam dlouho nebude. 8 to je nejmíň. 8 vystřídá 0.
tomto kole získáte za Raroha 3. Mě to nezajímá. No, Raroh mě docela zajímá, ten, na ten stačí jeden úspěch. 3 mrožoviny. A jednoho stařešinu zabiju. Něco mi to dovezlo. Kroužková zbroj, tam je naprat. Ale asi ji chci, nebo nevím. Já nic nevím. Asi ji nechci, nechci to. Když tak, tam budou určitě ještě dvě věci, které si pak můžu koupit. No, takže můžu jít lovit něco. A půjdu na toho Raroha. Ono se neoteplilo, sakra. Raroh by mi dal 3 mrožoviny. To by bylo dobrý za jeden úspěch. A kdybych si ho vzal do ruky, tak na suchu by mi bude pomáhat, že můžu přehodit 5. To je mi na prd, přehodit 5. To si tam hodím místo toho 3 nebo 6, je to ještě horší, to nechci. Já bych chtěl toho soba, krucinál. Já tam půjdu znova na soba. Tentokrát takhle se vším. Potřebuju něco, co mi tady bude vydělávat lidi automaticky. No, takže 2 tam mám z alfu. 2, 4, 6. 3 a 3, 6 lovců. Hoďte mi 2. Hoďte mi 2. Dobrý lovci, hurá, mám 3 stejný. Potom mám tady 2 vraždy, tohle je taky úspěch. A nic, takže 2 vraždy udělám. Potom seberu tady ty 3 energie za 2. A potom mám 3 úspěchy, 4... Nemám 3 úspěchy. Já mám 1 úspěch, tady platí jenom 1. Takže 2 lidi nedostanu, ale mám 3 stejné hodnoty, jakýkoliv, takže jsem ho vylovil. A můžu si ho tady zadarmo vyložit hned. A místo něj tam přijde velryba grónská, takže tam vůbec už nepáchnu. To bych musel hodit 4 stejný. Aby mi to k ničemu nebylo. 3 úspěchy bych musel hodit, no. Abych tam měl úspěšný lov. Tak já jsem asi minule nedal nacistům tu energii, ne? Mají nějak málo, se mi zdá. Musel jsem jim dát. Když to tady mám připomenutý, takže dobrý. Takže domácí zvířata se teďka řeší. Já dostanu jednoho nového lovce. Zároveň mám sáně a můžu jít na další událost. Takže teďka nacisti vytěžejí něco. Móda bobříš kožešin. Když půjde alfalovec do nového světa, dostanu mrožovinu. A na jich přichází Siven. Vyhazuje tu alku, která tam přišla před chvílí, protože má hodnotu 0. Říká, že tam dlouho nebude, jenže ono se neotepluje. Musím zaplatit za každý zvíře energii, takže platím 1. Přineslo mi to věc. Dobře, kupuju si věc. Tady je za 2. 1 mrožovinu, 1 železo. Je to dovezená kniha, zvyšuje mi limit v ruce o 1, takže mám teďka 2. Což ne, že bych to potřeboval, ale k konci hry se to potom hodí, kdyby mě to nějak se smahlo, ale já to stejně nevidím růžově. Takže můžeme jít... No... Že bych si... Já asi zaplatím 1 energii a povýším stařešinu tady, aby se neřešily sváry, to by bylo blbý. No sakra, jsem potřeboval to oteplení, abych mohl na tu bahení rudu blbou. To je blbý. To je blbý. Já jdu na tu rudu. S
tímhle tam mít nemusím. To je ale úplně k ničemu. Ale tady je všechno k ničemu. Takže tam mi budou akorát ty lidi umírat. Tady se mi rodí díky Sobovi jedno. Tohle bych třeba se toho zbavil, ale tu druhou podmínku už ne... No, možná... Já tam jdu. Jdu na to, vždycky říkám, že tam půjdu, pak tam nejdu, protože se bojím. A stejně nevyhraju, takže tam jdu. Takže to máme 4 chudáky lovce, který si dovolují nad nacisty. A sakra. Takže 6, jednoho to zabilo. 4-4-1. To mi v ničem nepomohlo. Jeden úspěch je málo, no. Takže jdu domů. Ale moment, tady by mi mohlo nějaká věc pomoct, by mi nemohla. Já bych potřeboval kladivo na tu rudu. To tady nemám. To je škoda. No, takže to se mi moc nevyvedlo. Ale on se mi zase narodí díky Sobovi. A jdu na další událost. Počkat. Dvojku jsem nehodil, škoda. Takže nacisti těžej. A nemůžu lovit na vodě. Sváry. Ještě, že jsem tam povýšil toho stařešinu, takže se to neřeší. A otepluje se. Sice pozdě, ale nakonec jo. To mi ale asi už nepomůže. Takže já můžu tady vymýšlet taktiku, která bude takováhle. Když už jsem to jednou řekl, tak na to jdu. Nedám jim pokoj. No, to je všechno. Takže 2 za alfu a 4 normální lovce. Potřebuju hodit 1-2. Hodil jsem, takže je to dobrý. 3 2. 3 mě zabíjí. 3 2, takže beru 3 energie nacistům. Zároveň tady mám úspěch, takže tohle se tady řešit nebude. A získávám železo. A musím za to zaplatit energii. Když jsem uspěl. Což bude druhý problém, že já nebudu mít energii za chvíli. Tak akce zvířat. Sob mi přinese dítě. Stařešiny nic. Nacisti netěžej, protože já jsem tam byl úspěšný. Tak zase ty pohlavní nemoci, ale pro žlutý a pro zelený. Já jsem žlutej zase. Takže zase musím udělat tu Goebbelsovou válku. Což podle mě měl být konec hry, ale nevím to jak. Takže 3 dcery hodím. Nejmenší 3. Já mám hromadu, já mám limit v ruce 2 a ještě všechny. Takže 6 stařešinů, takže to je 8. 2, muselo by to být menší než to, co mám. To bych musel být úplně vymrtvený. Takže nic se nestalo. Ani konec hry podle mě není. A házím 2 kostkama, 1-4 a to mi umřou stařešinové. 1-4. No. 4 mi nevadí, 1 mi vadí. Neochrání mě před těma svárama potom. A pokud mám 10 a víc lidí, to nemám, takže nic. Koupit si tuhle věc ani nemůžu, takže ji nemusím číst. Mám jenom 1 železo. Takže jdeme na další událost. No to byla teda, jdeme na další lov. A další lov bych měl udělat zase takhle. Jsou tady ještě 3, to mi nevyjde mi nic, nic mi nevyjde. Kde já vemu tu energii? To je mi jedno, já vraždím nacisty a je mi jedno, že nebudu mít energii, nebudu mít nic. Takže takhle. 2 tam mám. 4 záškodníci. Dva úspěchy, takže úspěch, paráda. 1 vražda. Takhle by to šlo až na tu energii, no, kterou nikdy nezískám.
Takže jedna vražda, dostanu jedno železo a musím zaplatit jednu energii. A ještě za tu dvojku jim ukradnu energii, protože mám biskupa. No, potom zvíře mi přinese jedno dítě a událost. Měl jsem úspěch na těžení, takže oni nacisti netěžejí. Odříznutý Markland, nemůžu tam nikoho poslat, takže nic. Jeden stařešina, šestkami umře mořeplavec. 11 a víc jich nemám, takže nic. A otepluje se, to už je mi jedno. Já už vím, že tu válku mám prohranou, ale aspoň jim tady škodím. Nebo se o to aspoň snažím. Moc jim to teda neubývá. Protože mám málo kostek. No. No, já bych měl mít tady hromadu lidí, abych za ně, když za ně házím, tak za všechny ty dvojky, případně kdybych zaplatil železo, tak i za trojky bych jim to tady bral. No. Jenže já, jak mám málo lidí, tak to taky nejde. To musí být jako balanc, mít dost lidí, zároveň, aby to bylo tady oteplený rychle. A pak... No, takže já můžu jít zase sem, no. Takže takhle, jak říkám, to nikam nevede. Takže zase dvojka, čtyři lovci. No a teď to, jo, vede to někam, do hrobu. Takže 6 a 3, to mě zabije. Mám 5 nic, dvojka jim ukradne 1, ale bohužel jsem to neudělal. Takže oni budou veselé těžit, no. Tak já můžu vyřešit zvířata, ten mi narodí jednoho a pak můžu jít na další událost a oni veselé těžejí. Takže o to, co jsem se tady snažil pracně, tak oni si zase natěžili zpátky. Jo, máme tady událost, pokud budu lovit úspěšně v jižním biomu, tak dostanu lovce a energii. A severanská nevolnice, tu můžu jenom zahodit a dá mi to 3 energie. Což je fajn. Já si ji koupím za 2 železa. No. Pak je tady poslední událost. To je tohle, jo, to byla připomínka. Si sem taky dám. No a já můžu to tady... To není poslední lov. Předposlední lov. No, takže tady to už vím, že nemá smysl. Takže abych vyhrál, tak bych musel ještě tady narodit hromadu lidí, to se taky nedá už. Tak to už asi nijak nezachráním, ale můžu to zkusit, dá se to ještě, no. Bych tyhle 3 lidi dal sem. A teď se tam narodili a příště se tam narodili, tak bych vyhrál. Ale to se nemůže stát, ale zkusím to. Takže já tam posílám tady ty 4. Tak zbaběle měním taktiku ze zabíjení nácků na osídlení nového světa. Přesunout jsem se tam mohl, protože jsem v domácí... Já nejsem v domácí řadě. Já tam nemůžu. Já nemám mořeplavce. To prčic, co teď budu dělat. Můj plán. Tak já zaplatím energii a z jednoho vytvořím mořeplavce a pošlu tam jenom ty 3. Tak. Sice tady mám sáně, ale tam se sáněma nedostanu, abych se dostal jenom tady jinam. Kam jsem se dostával, ani jsem o tom nevěděl těmhle sáněma. Jsem žlutý, mám horní řadu. Minule jsem byl modrý, tak si to teďka pletu. Ale nevadí. Takže dvojku mám a hážu jenom 2. Potřebuji hodit 1 nebo 2, no. Oh, zázrak, podařilo se. Dostávám 2 lidi. A příště ještě taky, takhle kdybych hodil. 2 energie, 1 železo. 2 energie, 1 železo. No, potom můžu vyřídit
zvířata, narodí se mi jeden prďola a událost, nacisti těžej, poslední událost. Za narvala a mrože získáte železo místo mrožoviny. To mě nezajímá, zabiju si jednoho stařešinu. Čtyřka tam není, zázrak. Tak se mi nic nestalo a na sever ještě naposled někdo přijde. Meteorit z misu York. Tak se tady má nejnižší číslo, sedmička, čtyřka. Raroch. No. A já můžu vesele hodit poslední hod. Dvojku tam mám, potřebuji hodit jedničku nebo dvojku a žádnou trojku a šestku. No. To mi asi nevadí. Padla mi sice trojka, pětka nic nedělá. Trojka mě zabíjí. Dvojky kradou energii díky biskupovi. A já mám úspěchy. Takže se mi narodí dva lidi. A dostanu dvě energie a železo. Tohle to jsem mohl už odhodit. A to je konec hry? Ne, není ještě konec hry, protože ještě tady sob přinese dítě. A teď je teprve konec hry. Což se zase spustí ta Goebbelsova válka. Takže já zase hodím všema třema vesnicema. Nejmenší je jednička. Limit v ruce mám 1 plus 4 stařešiny, takže 5. Já se ještě podívám, jestli to opravdu tak. Pokud jednička není vyšší než to, co jsem napočítal, tak je to dobrý. Podívejte se na nejnižší. Pokud je vyšší než maximální počet karet v ruce, kapitulujete. Každý stařešina na desce zvyšuje. No, takže jsem to nekapituloval, protože to je podle mě vlastně docela těžký kapitulovat. To bych musel, nesměl mít žádnýho stařešinu. V případě jedničky teda. No a kdybych hodil šestku, kdybych hodil tři šestky, tak bych prohrál. Protože já mám raz, dva, tři, čtyři, pět. No ještě se mi nikdy nestalo, že bych měl tu kapitulaci. A teďka teda výherní podmínky. Mám dvě věci, mám. Mám v novém světě šest a víc lidí, mám. Dvě věci jsem splnil, vyhrál jsem. Třetí věc jsem nesplnil, i když jsem na ní původně hrál. Jsem teda nečekal, že to ještě doženu a vyhraju to na ty dvě jiné podmínky. No ale vyhrál jsem, stalo se. Tak dobrý. Akorát se tam nepíše, jestli v téhle výhře si mám počítat taky body. Což si asi počítat mám, bych možná řekl. A když já jsem teda monoteista, tak se nepočítají trofeje, ale počítají se, myslím, železa, mrožoviny a podobně. Se schválně ještě podívám. Ne, že by na tom záleželo, to je tady někde na konci normální hry. To už je za normální hrou. Schválně, kolik bych měl bodů, konec hry. Na konci kola nezbývá jasně, já jsem monoteista, takže každý disk mrožoviny má hodnotu 1, nic nemám. Železo má hodnotu 2, takže já mám 2 železa, takže mám 4 body. Můžete získat výměna, přináší zisk mrožoviny nebo železa. Když tady to teďka zruším, případně to zvíře bych mohl zahodit za energii, ale za energii nic není.
Tak kdybych tady za nějakou věc ji zrušil a dostal za to železo, tak za to mám potom body, jenže to bych zase o to přišel a neměl bych ten, tu výherní podmínku. To zase taky nevím, jestli by ještě platilo. Asi ne. Potom jsou tady body za zalidnění. To znamená, že každý člověk, který žije, za něj dostanu bod. Každý z vašich kmenových příslušníků, který se nachází mimo Valhalu. To je i stařešina. Asi jo. Takže já mám 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 bodů. Posly tam nemám, remízy nejsou. Takže 14 bodů, jo. Bych měl. Asi. K ničemu mi to není, ale asi kdybych se chtěl jenom porovnávat. Tak asi jo. Nevím teda, jestli se ty stařešinové počítají, ale píšou tam všechno mimo to, co je ve Valhale, co jsou mrtví. Takže asi jo. No takže tohle jsem, protočil jsem všechny barvy hráčů tady v těch nacistech. A nikdy se mi nepodařilo ty nacisty porazit, protože podle mě, když se hraje pro jednoho, tak je to hrozně těžký. Jo. Rychle se musí oteplit, aby ta bahenní ruda byla tady. A byly tady úspěchy za 1-2. A zároveň potřebuji něčím generovat nový lidi. Ideálně tím zvířetem, ale to musím předem nejdřív ulovit, což je taky těžký. A abych ho ulovil, potřebuji hodně lovců. Takže ideálně potřebuji někde vydělat lovce a pak ho ulovit, anebo nějak takovýmhle způsobem, nebo mít nějaký zvíře už do začátku. Aby mi to tak generovalo. Jenže potom zase nebudu mít energii, když tady budu mít teda ty úspěchy a všechno půjde dobře. Tak tohle mi při každém úspěchu bere energii. Takže nakonec tady, no zase na druhou stranu energii nebo stařešinu. Takže já bych ještě mohl vyvražďovávat stařešiny, takže teoreticky bych tu energii ani získávat nemusel. A mohl bych je potom umlátit. Jenže ono to mlátí i mě, že jo? Mě to tady zabíjí trojkama, šestkama, když mi bude jich padat hodně, tak mi to bude tady decimovat ty lovce. Sice tady dostanu jednoho, případně možná bych mohl i dva. Každý kolo, ale když ty kostky budou padat hůř, tak mě to bude čím dál víc vyvražďovat a já se tady budu snažit jim to krást a pak mi to jednou, dvakrát nevíde a oni mají zase hned o 8 víc. Takže to je hodně těžký. Ale předtím vždycky, když jsem na to nehrál, tak to vypadalo, že jim to docela dost ubíralo. On ten biskup, který tady hází dvojky a navíc ještě tenhle ten alfa, který hází vždycky 100%, tak docela mu to tam užírají. Takže jako ono by to šlo, ale chtělo by to mít štěstí, aby to nějak tak vyšlo. A ještě ke všemu potom musím splnit tu druhou věc. No. Já jsem vůbec teďka jenom v jedné hře snad jsem používal to železo na střelivo. To je, že i ty dvojky, ne trojky, že i trojky jim berou energii, ne jenom dvojka, když mám biskupa. A to taky není zase taková úplně výhra, no, ale možná nějak by to šlo. A spíš si myslím, že je to pro víc hráčů, že tam by to šlo, protože vlastně toho biskupa mají všichni na začátku. Všichni nějak budou házet ty dvojky, plus minus. Každý má toho alfu, což je automatická dvojka, takže tam by je to decimovalo podle mě mnohem víc, už ale jenom automaticky, aniž by se o to snažili. Ale pro jednoho si myslím, že je porazit. Vyhrát jde, to už jsem párkrát i teď vyhrál, ale ne tady tím, že bych jim sebral všechnu energii. To podle mě v jednom hráči je hrozně těžký. No, takže to je asi všechno. Myslím, že můžu zase příště zkusit nějakou další taktiku. Ale asi už se nebudu snažit je tady sejmout, protože divím se teda, že jsem se o to snažil zbytečně. Sebralo mi to zbytečně tahy, energii a k ničemu to nebylo. A přesto jsem dokázal vyhrát. Asi, že to na mě bylo hodný. No. Kdybych hodil pár šestek nebo trojek víc, tak bych měl smůlu. Ale zadařilo se. To je hlavní. Akorát teda ta Goebbelsova válka, jak mi přišla hned na začátku, potom v prostředku a teď ještě na konci, takže třikrát. Což je propagandistická válka. Takže propaganda se dá teoreticky dělat furt, opakovaně, že jo.
Ale ono je to v tom návodu napsané, že je to tam na konci. Že je to konec hry. Což je divný. A jak bylo vidět, já si vemu první kartu a byl by konec hry. Když se tam nalosuje. Což je hodně divný teda. Takže jsem si to pozměnil. Protože i kdyby... No to prostě nejde. Jako vzít si první kartu a zjistit, že jsem skončil. Tak to vůbec nemusím hrát. To je o ničem. Takže podle mě se to může dělat opakovaně, ale je to tam divně popsané. No. Tak uvidím zase příště.